Takže dobrý den, milé lidi. Dneska to budu mít další video z legendárních automobilů, ale už jsme přišli. A jako první tu bude 105. Vidíte? Oranžové barvě. A další to bude Vardbu. Chcím Vardbu. Kombi. A tady ještě plakát. Škody 1000 MB. Vám tohle video líbilo, sdílejte, dejte like a uvidíme se u dalšího videa. Nazdar.